v Děčíně v biografu a 7. února v Hradci Králové ve Štyřce bude jeho hlavní. Hrajou This Beatles. Oliver Krank taky budou. Oliver Krank. Umyslová smrt. Kolona bude sám, kolona. Kruka tam nehraje. Čo, i do KFA, vole. I do KFA. Budou rapy a budou metaly. Přijďte. A Ježík na bank. Ty vole, vole!